Zaujal snad mírně provokativní název videa vaši zvědavost? Vítám vás, drahý poutníče, tohle je kanál, kde umlčujeme pravdomluvné, tajíme skutečnost a jsme placeni nimi s velkým N, kteří nemají jméno. Takže laskavě pochodujte s hlavou dole v řadě se všemi ostatními a považte se říkat svůj názor. Ne, samozřejmě si dělám prdel, ale já si nemohl odpustit rýpnutí na účet toho, že jsem teďka už prý pro systémový poskok. Čágec lidi, doufám, že jste měli pohodový týden, Darkrai si pro vás dneska připravil zase takovou povídačku. Tentokrát na téma svoboda slova, projevu, cenzury a tak dále, protože to je téma, které vidím víc a víc každým rokem na všech možných sociálních sítích, webech, dokonce i v mé komentářové sekci. V té hlavně kvůli zvýšenému počtu plochozemců, konspiračních teoretiků a radikálních idiotů, kteří ke mně v poslední době zavítali. Radši znova řeknu, že jsem si v úvodu dělal opravdu srandu. Na tomhle kanále nikoho neumlčujeme, pokud umí své komentáře a názory opodstatnit, vysvětlit a kdo nešíří opravdu úplně scestné kraviny. Takže kdybyste se chtěli o něco podělit s ostatními, klidně můžete, ideálně k tématu, a kdybyste se chtěli o něco podělit se mnou osobně, můžete mě odchytit na sociálních sítích, na které mám na kanále a v popisku odkazy. Proč jsem ale zvolil tenhle konkrétní název videa? Jak tomu už tak bývá, zase mi něco přelétlo přes nos, nad čím jsem se musel zamyslet a řekl jsem si, že je to dobrý námět na video. Mám totiž pocit, že ty fráze jako svoboda slova, svoboda projevu nebo i svobodný názor v dnešní době zažívají spíš hromadné znásilnění, než aby je každý používal tak, jak má. Doslova všechno je dneska odebírání těchto svobod. Jen řeknete, že s někým nesouhlasíte a jste hned cenzor, v tom horším případě vás okamžitě zařadí do skupiny, se kterou se totálně nestotožňujete. Myslím, že ani nemusím dávat příklady, sami to znáte, ale pro jistotu stačí se podívat do politiky. Fiala versus Babiš, Babiš versus Pavel, Babiš versus Soud, ten chlapec by mohl normálně být pornohvězda, protože se umí narvat úplně kamkoliv. Teď, když nad tím tak přemýšlím, to zní jako docela kvalitní business plán a perfektní reklama, třeba takový OnlyFans. Až nad tím začne Andrejův reklamní tým uvažovat, tak chci podíl. Už totiž vidím ten slogan. Jsme jako herpes, nezbavíte se nás. Jo a jinak, já jsem zapomněl zmínit, trigger warning, tohle video bude mít vtípky zaměřené na nejrůznější skupiny a politické strany, není konkrétně mířeno na nikoho specifického, jenom se někteří nabízejí trošičku víc. Dostane se ještě na další, takže se nemusíte bát a nemusíte psát ten komentář, že jsem napadl zrovna vašeho oblíbeného politika, sorry. Zkusíme lepší příklad. Komunita na duhovém spektru versus doslova všichni ostatní. Klimatičtí aktivisti versus doslova všichni ostatní. Vegani versus doslova všichni ostatní a dokonce i oni sami mezi sebou navzájem. A v neposlední řadě cyklisti. Ty nemá rád snad nikdo, takže věřím, že jestli jsem teďka někoho nasral a měl mě chuť ukřižovat za to, co jsem doposud uvedl, tak s tímhle příkladem jsem se na 100% nestřelil do nohy. Ať už stojíte na té nebo oné straně, vždycky někdo někoho obvinuje z umlčování, cenzury, utlačování a kdo ví z čeho ještě. A pak jsou tu centristi, co to mají všechno na párku a ty zase všichni buzerují, že si neumí vybrat stranu. Ty kráso, takových případů, kdy se mi neřekl slovo záleží a obě znepřátelené strany se spojily, aby mě poslali do Mordoru, protože jsem se nechtěl přidat k ani jedné z těch vztekajících se a vřískajících opic. Nejlepší jsou ale potom experti, pro které mám technický jednoslovný název. Vseru však, kam to nepatří. To jsou takoví ti, co jsou schopni pod videem opletení ponožek napsat nějaké hovno ve stylu aspoň nemusím při té fialově drahotě tak topit. Tady taky není. Jo, kdybyste se ptali, co to náhodou dělám, tak hledám toho, koho to reálně zajímalo. Někdy, jakože fakt jenom někdy, se nikdo neptal na politiku a na to, jestli by si radši dal brko s Bartošem, čajovou půlhodinku s Fialou, koblihu s Babišem, nebo by si radši na výlet na Sibir s Kačenkou. Ne, prostě někdy na to není vhodná doba. Já se fakt omlouvám za to množství politických memísků v rozmezí asi 2 minut, ale tak nějak to na mě dneska přišlo samo od sebe. Zkusíme radši jít o krok zpátky a tím myslím k té svobodě slova, ne krok zpět od Sibiře. Víte co, já mám tábory rád a práce šlechtí, takže nesuďte. Chtěl jsem říct, že dneska si každý myslí, že si může psát nebo říkat úplně cokoliv. A ono to do jisté míry může vypadat, že ani já nejsem výjimkou. Člověk má ve své přirozenosti potřebu být viditelný, výrazný, potřebuje se prosazovat, potřebuje být důležitý. Konec konců ti, kteří takoví v minulosti byli, měli vždycky hromadu výhod. Z dob, kdy jsme ještě žili v jeskyních, byla pravda a výhoda na straně toho, kdo měl největší klacek. Doslovně i... no, teda až na introverty. Ti umí vždycky zkazit veškerou zábavu a můžete do nich rýt jak chcete, oni si prostě budou sedět v rožku a nechají nás vyčnívající, ať se umlátíme mezi sebou a pak přeberou to, co po nás zbyde.
Nesoudím, taky způsob jak přežít, jen já po těch tisících hodin, co jsem strávil hraním stříleček, úplně bytostně nesnáším kempry. Jen problém je ne. Ne ve smyslu, člověk si nemůže říkat, co se mu zachce. Dost mě udivuje, že to musím říkat takhle nahlas a že to nedochází tak nějak všem. Teď nejde o cenzuru a velkého bratra, který vás jinak nechá zmizet. Jde přesně o to, že v určitých situacích to tak prostě nefunguje, nebo jako funguje, klidně si dělejte, co chcete, co já vám do toho budu kecat, ale pak se člověk nemůže divit tomu, že prostě narazí hubou na kámen. A když mluvíme o tom, co by se nemělo říkat, tak chci poděkovat všem svým členům a hlavně svým signiferům, Ondrovi Horovi, Korpimu, Majkovi, Nirasovi a Davidovi B. Vy si samozřejmě můžete říkat v komentech cokoliv. Teda nemůžete, ale to nikdo neví. A samozřejmě děkuji všem ostatním, kteří mě podporujete a sdílíte se mnou své zážitky, zkušenosti, znalosti a názory. Jo a jinak, kdybyste fandili hrám a chtěli server nebo potřebovali hosting pro web, tak se koukněte do popisku, jsou tam odkazy, co by vás mohly zajímat. Občas mi lidi říkají, jak si jednou nabiju čumák a jak se jednou spálím a dopadnu na dno s tím, jak nevymáchanou hubu mám. V první řadě, to bych musel mít alespoň špetku sebereflexe, aby mě to zajímalo, jsem youtuber, co ode mě čekáte. A ve druhé řadě, jakože jo, už se xkrát stalo, co ode mě čekáte, jsem normální člověk jak všichni ostatní a nežiju pohádkový život ve fantazii. Já vím, že jsem youtuber, ale jen to prostě jenom tak kolem sebe neroztrubuju. Žijeme v moderní době, dneska už takové to typické vesnické klevetění vypadá trošku jinak a přešupačilo se spíš na internet, kde se slézají drbny a chytrolíni na místo hospody. Dokonce už i v reklamách máme takové ty pseudomotivační keci, takové to chci být jedinečný, chci mít svůj názor, následování je jen pro poražené, chci vyčnívat. Ale ono lidem nedochází, že čím víc vyčníváte, tím snazší jste terč a tím snaz budete zrovna vy ti, na které se ostatní zaměří, když budou nesouhlasit nebo vaše tvrzení budou ověřovat. Bohužel namísto uvědomění se mají potom lidé pocit, že je všichni chtějí umlčet, že odhalili nějakou skrytou pravdu a že po nich někdo jde. Skepticismus a zdrženlivost jsou skvělé, mohou člověku dost pomoct, ale pokud na nich začnete až příliš ujíždět, mohou mít dost negativní dopad na život. Mají totiž nebezpečně sladkou odměnu v podobě pocitu jedinečnosti a výjimečnosti. Zároveň vás odmění i v tom, že si můžete na úkor jiných lidí dokázat, že jste lepší, můžete si pohladit vlastní ego na demenci těch ostatních, ale pravidlem bývá, že člověk, který má pocit, že jsou všichni spiknutí proti němu, se bude cítit mnohem více sám, bude mnohem méně spokojený a bude pod mnohem větším stresem. Nejhorší je, že známky tohoto uvažování vnímám už u dětí a mládeže ve věku základní školy. Takové to problém jsou všichni ostatní, to já ne, všichni mě přece mají brát takového, jaký jsem, mají mě mít rádi, to oni jsou problém. Jenže lidem, kteří takto uvažují, mnohem častěji budou unikat vlastní nedostatky a pochybení. Nejlepší jsou k tomuhle potom praví kamarádi, kteří vám natvrdo řeknou, že se chováte jak kretén. Vídám takové lidi nebo o nich slýchám velice často. Stačilo by, aby třeba byli méně otravní nebo divní a nikdo by neměl problém se s nimi bavit. Kdybych měl uvést příklad na klukovi, kterého jsem znal od jeho 6 let, fakt člověka nezajímá, když musí úplně pokaždé, když tě vidí, poslouchat o tvém novém Bioniclovi. A ty jo, pamatujete si ještě někdo Bionicle stavebnice? On teďka pocit, jako kdybych byl úplný důchodce. Huf. Ale naštěstí pro něj mu to došlo dost brzo a je z něho teďka celkem sympaťák. A to byl jenom příklad, dosaďte si tam úplně cokoliv. Ale soráč, vím, že se tohle netýkalo úplně svobody projevu, byla to spíš taková odbočka pro děcka, co chtějí recept na to, jak být oblíbenější. Ve světě dospívajících a dospělých to může být třeba tendence násilně ostatním předhazovat a vnucovat své náboženské, politické či jiné přesvědčení. Teda pokud nejste youtuber, my máme automaticky imunitu a vzhledem k tomu, že jsem učitel, tak ji mám dvojnásobnou, protože my učitelé můžeme dětskám vymývat mozky přece úplně normálně. Ne, takhle to v realitě fakt nefunguje. Neberte mě za slovo. V minulosti jsem uváděl příklad na sousedovi od strejdy, který všem sousedství cpe do schránek plochozemské letáky. Fakt ten si s tím nedělal prdel, ani jsem si to nevymyslel, středu jsem viděl týden zpátky a naznačil, že se to furt děje. Další skupinou mohou být ti, kteří mají pocit, že jejich názor nebo jejich výklad nějaké věci je ten stěžejní a ten jediný podstatný. Úplně tyhle experty miluju. Nedávno jsem ve spolupráci s americkým kanálem rozjel jejich českou verzi, ve které rozebíráme dinosaury a jiná prehistorická zvířata. Čekal jsem, že dřív nebo později tam dojdou konspirační teoretici, náboženští fanatici nebo nějací jiní totální vypatlanci, ale že to budou třeba 3 komentáře z 20, mě ani ve snu nenapadlo. To je víc než 10%, jenom tak pro srovnání.
Týpek se se mnou začal natvrdo hádat, že všichni ve vědě a v médiích, včetně tedy mě, úmyslně tají to, že prý dinosauři a lidi žili společně a že komplet veškeré poznatky z biologie a paleontologie jsou fake, protože jsou to všechno jenom teorie. Vysvětlit takovému člověku, co to je teorie, zabralo víc času, než byste čekali, protože si pořád valil svoji, že podle něj je to teorie a že podle něho to slovo znamená jenom smyšlená, neprokázaná a nepodložená věc. Tehdy mám vždycky pocit, že žijeme v úplně odlišných světech. Už od střední školy jsme všichni z naší třídy byli učeni tomu, že teorie je nějaký soubor znalostí, informací a poznatků z daného tématu. Ne, že to je nějaká vymyšlená hovadina. Nevím, tohle mě upřímně docela zajímá, takže jestli jste došli sem, chtěl bych vás moc poprosit, abyste se mnou se podělili o to, jestli vám taky někdo alespoň naznačil, jak si slovo teorie vykládat a jestli jste to taky měli takhle už od střední a chápali, že když se řeklo teorie, byly to prostě vědomosti a věci, které se neprováděly prakticky. A vzhledem k tomu, že je ten kanál vzdělávací, mě ještě víc udivuje, že jsou tihle lidé šokovaní, když je blokuju. Jakože už jen z principu tam nemůžu nechat smyšlenou kravinu, kterou se nikdo ani neobtěžuje doložit. Ať se to komukoliv nelíbí, vzdělávání a věda jsou prostě o tom, že nepravdivé nebo nepřesné informace jsou opraveny nebo odstraněny. Teda ne ti lidi, jenom ty informace. Tak když mi dítě řekne, že 4x4 je 69, nebudu mu kývat a říkat, jop, to je tvůj názor. Názor je něco, co se netýká nerozporovatelných faktů. Ve vzdělávání jako učitelé vedeme tři roviny. Kognitivní, tedy myšlení, psychomotorické, tedy nějaké aktivity, a afektivní, tedy přesvědčení a světe div se, taky názory. Už jen na tomhle modelu vidíte, že názory a znalosti či fakta jsou dvě úplně odlišné věci. Názor je třeba to, jak se stavíte k pozici ženy a muže v rodině. Super na nich je, že pokud žádná ze stran netrpí, tak můžou i úplně protichůdné názory být v pohodě. Ale názorem není to, že prohlásíte, že množství oxidu uhličitého neovlivňuje teplotu vzduchu. A jestli jsem tím teďka někoho nasral, tak sorry, ale to je prostě vědecký fakt. Debata o tom, jak rázný má vliv a jak moc to ovlivňuje lidská aktivita, to už je něco jiného, to už řešit nebudu. Ale prostě to, že řeknete nějakou kravinu, není nijak chráněno svobodou slova nebo svobodou názoru. A na to se váže i další věc, kterou jsem už párkrát řešil, a to je kritika a zpětná vazba. Když někoho pasivně agresivně napadnete, nemůžete po něm čekat, že se na vás usměje, nechá si to líbit a bude na vás milý, protože by to měla být vaše svoboda slova. Stejně jako je váš názor to, co jste mu napsali, tak je jeho názor to, že vás pošle do prdele. A proto si i hraju na takový ten morální kompas, protože mám pocit, že to dneska lidem strašně uniká a hlavně mladým lidem. Každý si kope jen za sebe a lidi nemají odvahu se postavit proti demenci, protože jakmile to uděláte, všichni vás označí za špatné a za tyrany. Mám za sobě ještě jedno video, které doposud nevyšlo, ale v něm si hezky ukážeme, kam až to zachází, když si někdo myslí, že to, že někomu přeje, aby se valil v kaluži vlastní krve, je prý svoboda slova. Uf, tak jo, teďka je čas to pomalu zapíchnout, ať se díky své tendenci nadměrně uplatňovat moji svobodu slova zase neponořím do kdo ví jakých dalších úvah a nenatáhnu to ještě na 10 minut. Já vím, že vy byste si asi nestěžovali, někteří mě prý rádi posloucháte před spaním, což je děsivé a lichotivé zároveň, ale dneska už fakt stačilo. Těžko říct, co si z toho reálně odnést, protože toho bylo hodně a je to složité téma. Možná hlavně to, že je důležité říkat těm, kteří zneužívají tu frázi já mám svobodu slova, že takhle svoboda slova nefunguje. Tak se mějte hezky, užijte si další týden a uslyšíte mě zase u dalšího videa. Čus. Hands up, then we gonna drop.